Dobrý ráno, Vánoce, Vánoce, pány rány, už jsou tady, už přicházejí. Johanko, kluci a holky, tak zase pokračujeme s Leonem na naší cestě za vánočním dobrodružstvím. Přijeli jsme na tu Šumavu, vylezli jsme na kopec a ubytovali jsme se v krásném penzionu v chaloupce horský. Dostali jsme cukroví, který chutná tady Leonovi. Leon má pačkorky pro Johanku, který má tady pod tím šumavským stromečkem a postýlku. Tak jsem si říkal, Johanko, kdyby si byla se mnou, tak by si měla takovou hezkou postýlku a tady by byly krtkové a zpívali bychom si písničky o těch krtkách, jo. No a pak by tady byly různé takové hry, že jo, že jsme si mohli vyřádit, ale hlavně by jsme vykoukli ven a viděli bychom co? Že z okapu teče voda a že přišla obleva a že si budeme povídat teda pohádky, než půjdeme na ten Kašperský hrad, jo? Tak jo, tak zatím kluci a holky. Z šumavský chaloupky vám přeju 23. předvánoční dobrůdky, náladičku. Ahoj.